Takže vítám vás u dalšího dílu, kde si pustíme to video, které jsme nestihli. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osud jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají úplatky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Paulík tý díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem u Morellovi takovou jednu historku. Podíváme se na tu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě! A toto byl náš úhlavní nepřítel, pan Morello. Buďme rádi, že jsme proti němu. Nebo ať jsou ostatní lidi rádi tohoto města. Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Zajímavý verdikt. Velmi zajímavý. Fair play. To je mise, která nás dneska čeká. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak.
No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucina, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě. A určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak to mé. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. I dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší i to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Popovaž se, to ale jde nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. Tak velmi zajímavé. Tomovi se do toho moc nechce, já se mu nedivím, ale uvidíme, co bude v našich silách. Máme zajít za Ralfíkem, promluvit s Ralfíkem, no to bude krásná debata, takže Ralfík je pod nějakým autem, které má SPZ-ku značně rozmazanou. Nazdárek, Ralfe, prej máš pro mě nějaký informace ohledně dnešní akce. Jasně, Tommy, je potřeba zajet na městský závodní okruh a vypůjčit si tam to fáro. Pracuje tam můj kamoš Bobby. Zajedeš tam zadem a po cestě je ve vrátice. Řekni Bobbymu, že tě poposílá Ralf a Bobby tě už k tomu autu zavede. Je to s ním domluvený. A pak? Musíš ho odvízt do servisu mýho kámoše Lukase Bertoneho. Je to v Newarku pod Giulianiho mostem. On se na to mrkne a malinko to poladí. Pak to už jen vrátí zpátky. To by mělo jít snadno. Ale musíš to celý zvládnout do čtvrt na dvě ráno. Nesmí na něm být ani škrábanec a snaž se vyhnout poldům. No, nesměj tě chytit. No a čím dneska pojedu? No, takže podle mě jsme chytnout, já pojedu k Lukasovi, já už jsem myslel, že jsme se s ním seznámili, a my jsme se s ním asi ještě ani neseznámili. Je to takový hodně zručný automechanik, který je s Donem Salierim, dneska jdeme za krásnou károu, která je jenom přebarvená, ne, má tady ještě náhradní kolo, tak se na ní podíváme. Měl bych tady jednu novinku, není velký problém ho šlohnout. Podívej, stačí tady takhle strčit nějaký drátek a trochu s tím zakroutit a až budeš vevnitř, musíš tam spojit takový dva drátky. Jo, no to by neměl být problém. Díky, Rolfe. Hezky tomu bouráku prožeň perka, Tome. Bourako, proženeme perka a teďkom jsme se naučili ukrást nové auto. Něco Six, nevím přesně. Schubert Six. Takže jedeme tam na závody. Já jsem si také myslel, jako s tou minulou. Jako s tou minulou misí, že bude v dalším stádiu hry a ona už je takto ze začátku, nebo ze začátku jsme to projeli poměrně. No,
No, malinko jsme to ještě projeli. Takže jdeme na fair play. Don Salieri chce být fair play, takže musíme jít nebo jednat fair play. Máme na to daný časový limit, 15 minut, což není moc, ale snad to stihneme. Zajdeme pro to auto, s ním pojedeme k Lukasovi a pak ho zavezeme zpátky. Toto se pokusím stihnout v tomto díle. A pokud to chci stihnout, tak budu muset trošku zrychlit čas, takže tímto zrychluju čas i svůj hlas. Snad to nezapomenu nějak upravit, protože si přetáčím ty díly a já si to určitě pustím. Takže teďko už bych měl mít rychlejší hlas. Doufám, že proti tomu nějak neprotestujete. Pokud ano, tak toto stejně neuslyšíte, protože jsem to střihnul. Máte na to možnost ještě pár dílů protestovat a pokud budu mít jediný komentář pod videem, že nechcete zrychlovat videa, tak je nebudu zrychlovat a budu je stříhat. A pokud je nebudete chtít ani stříhat, tak je nebudu ani stříhat a budu. A tak tady to bylo. Tady jsem nemusela ani jezdit. Ale když už jsem tady, tak to projedu. Tady se asi nedá projet, nedá se tam projet, škoda. Tam brečou miminko. Jo, asi jo, bylo to asi miminko, nebo něco takového. No, takže bych to nestříhal ani nezrychloval a hráli bychom úplnou vanilu, což je občas nejlepší. Podívejte se na Minecrafta, nikdy nedělal timelapsy, nikdy neupravoval nějak moc videa a kde až je. Bohužel teď mám přestávku, já jsem se jako osobně na jeho videa už moc nedíval, protože už jsem si našel i na Let's Player, já taky se snažím učit anglicky, takže se snažím dělat na IT a tak. Ale k tomuto Minecraftu rozhodně nepatří, protože hrajeme Mafiu 1 a komunita ostatních her a Mafie se dost liší, protože ti, co se dívají na Minecraft, tak se většinou dívají na Minecraft a hrajou Minecraft, ti, co se dívají na ostatní hry, tak Minecraft, dá se říct, trošku odsuzujou. Já to chápu na jednu stranu a na druhou stranu, je to celkem škoda. A teď už se do toho nebudeme plést, protože už jsme tady skoro, jsme u Lost Heaven a tady bude náš domluvený kamarád, řekněme. Zajdeme za ním, ať nám otevře bránu. Ne, on půjde sám, paráda, a pojede dokonce i s náma, takže si může hnedka nastoupit. Tak, nastup si. Berťo, pojď. Tak, nastoupíš si. Nastoupíš si. Tak já vystoupím. Tak, nevystoupím. Co se děje? Jo, tak já za ním zajdu. Jestli náhodou nechce svést, když se mu moc do toho nechce. Prej večer, pane. Vy budete asi kámoš od Ralfa. Jo, to asi budu. Tak tam zajdeme vaším autem. Počkejte, já zvednu závody. Paráda, dojedeme tam naším krásným růžovoučkým autem. Sedeme si dopředu, protože ze zadu se hodně blbě řídí. To si myslím, že je logické. Tak, tam je také malinkaté závažičko a on to, no krásně, tak to bude nějaký kulturista podle mě. Možná i s nějakou čarovnou mocí, protože jak měl ty ruce, to daleko, no zajímavé. A teď už pojedeme na závodní okruh. Jděte dovnitř a zajďte ke garáži. Tak, zajdeme ke garáži. Už jdeme 30, což je 45, tuším. 45 km za hodinu, a už jedeme mnohem víc. Tak, už jsme tady. A jak to vypadá moc krásně, až na tu rozbitou zeď. A můžete se těšit na příští díl na závody, to bude určitě maraz, já jsem to jednou projížděl už ani nevím kolikrát. Dá se tam udělat moc krásné bugy, ale já to samozřejmě při natáčení nebudu nic bugovat, protože... To je nesprávné, že jo. Teďkom tady vystoupíme, mrkneme se do garáže. Pospíšte si! Tak, on nám to tady krásně otevře. Takže si chvilku počkáme, krásné dveře, takové papírovité. Tak, a jsme tady, a tady je naše krasavice. Tak to je ono. Jo, pane. Buďte na něj sakra opatrnej, nesmí na něm bejt ani škrábnutí a Poldům se vyhejbejte jako čert kříži. Takovýhle auto by jim bylo určitě náramně nápadný. To je mi jasný. Asi tak za půl hodiny sem přijde druhej hlídač, takže do té doby byste měl bejt zpátky, pane. A dávejte si pozor, to auto jede jako čert. Možná je to nejrychlejší auto na země kouli, kdo ví? Jasně, Bobby. Nejrychlejší na země kouli. Tak to bych to měl za půl hodiny stihnout. Tak, vezmeme si toto auto. Na tomto autě je hodně velká jedna nevýhoda. Když se s ním zařídíte, tak pak už nechcete řídit nic jiného. A je to pravda, protože toto auto je úplně neskutečné, úplně... Prostě kliknu na tu šipku a jede to prostě úplně samo. Je to para... Cože, my jsme na druhé straně? Ukazuje blbě. No, tak teďkom pojedeme, pokusím se jet. Aspoň trošku umravněně, ale jede to opravdu úplně nádherně. Ale vydává to dost hnusné zvuky. A já je trošku stlumím. Hodně stykom ze zvuky hraju, ale jinak to nejde. Tak, to si myslím, že bude OK. Jo, paráda. Takže pojedeme krásně po cestě. Za chvilinku máme být u Lukase. Tak, krásně to i zatáčí, ale chytá se to dost do smyku, ale i tak je to mnohem lepší než ty normální auta. A je to úplně hrozné, že to tu vůbec přidali jako na začátku hry téměř, protože si zvyknete s tímto jezdit a pak je to hrozné si na něco jiného zvykat. Tak, jak můžeme takto přejet, narazíme jenom do krabic, to je v pohodě, tady pojedeme, to se krásně hybe, no.
A teďko jsme se skoro úplně otočili. To má úplně zajímavé jízdní vlastnost. Jako... Já jsem se nemohl rozhodnout, jestli jet doleva nebo doprava, tak jsem jel rovně. Vydává to opravdu hodně hnusné zvuky a já chci, abych šel aspoň trošku slyšet, takže to ještě trošku. A jo, jedeme. Pojedeme nahoru. Já si vždycky takto plánuju ty trasy. Už teďka mám chuť otevřít zase tu mapu, ale já vím, že vás to může štvat. Takže no, nebudu dělat. Jakože já většinou znám cestu, ale. A paráda. Žádné poškození nám to nepřidalo. Toto taky ne, ku podivu. Tak a můžeme jet. Pojedeme rovně a asi přes... Asi vrchem pojedeme. No, vrchem, pomyslně vrchem. Jo, vrchem, řekněme, že vrchem. A bude asi na sever, takže teďko my jedeme na sever podle všeho. Pojedeme nahoru a tu cestu bychom měli poznat. Takže pojedeme i bez mapy. Já už jsem dneska nějaký umluvený a ještě mě čeká jedno točení, takže se nemůžu tak moc vymlouvat. Vymlouvat, to zní zajímavě. Vymluvovat. Ale jako pojedeme rovně, budeme se kochat touto krásnou jízdou, nebo aspoň já se budu kochat. Budu se snažit tomu dávat nějaký kvalitní komentář, i když teďko už mám hrozně divný hlas. Mám pocit, že budu nemocný. Ale ne. Skoro. Tak já to teďka dám opakovat, stopnu si to, zajdu si na záchod a potom tam dojedu a až budu tam, kde jsme skončili, tak to zase pustím, bylo to trošku vyfejlení, ale já teďka musím rychle na malou, takže za chvilku tady budu, dostanu se tam a budu tady, není to žádný problém, žádný. Takže už jsme téměř na místě a já jsem jenom chtěl ukázat zajímavou věc, tady prostě člověk chce skočit z mostu a oni ho přimlouvají, aby neskočil, je to opravdu úplně... Zajímavé, úplně nádherné, pokud jste to nikdy neviděli, tak i toto v Mafii 1 je, přijela tady i sanitka, nebo ti lidé od ní. Je to fakt hodně zajímavé, no a já už jedu, mám velké poškození a to jsem opravdu jenom jednou ťukl do takového auta a mě to úplně odhodilo a já jsem potom následně odletěl hodně daleko. Tak, už za chvilku budeme u Lukase, ale ne, u Lukase Bertoniho. Bertons Auto Service a Bertoneho Auto Service a teďko tam zajedeme, snad nám to auto krásně opraví a upraví. Tak teďko musím hlavně opatrnět. Najedeme tady na jeho můstky, ne, tak tam ani nemusíme najíždět. Hezky tam přijedeme a promluvíme si. Nazdárek, ty budeš asi od pana Salieriho, co? Já jsem Lukas Bertone. Já jsem Tom Lukasi. Prej dokážeš trochu pozlobit tohle žihadlo? To bych řekl. No tak to by ses do toho měl rychle pustit, máme na to ještě 27 minut. To není zrovna moc. Uvidíme, co se dá dělat. Udělej si zatím pohodlí. OK. Tak jak to jde? Právě jsem skončil. Můžeš jet. Já ale měl bys spěchat, teď už to nepofrčí tak, jako když si jel sem. Díky, pan Salieri dokáže ocenit tvou práci. Jasně. Pozdravuj ode mě pana Salieriho. Kdyby něco potřeboval, rád pomůžu. Taky jsem si vsadil jako on. Takže máme nového kamaráda a teďko máme úkol vrať závodní auto do garáže okruhu. Takže ho tam krásně vrátíme. Kdy se jízdní vlastnosti něčím změnily, tak uvidíme. Já to jakože osobně nějak moc nepoznám, protože jsem na maximum s tímto asi ještě nikdy nejel. Nebo teda mám vždycky na maximum ten prst, ale nejel jsem přijde maximálně rychlosti. Myslím, že maximálně jsem dneska jel, ale on tady pořád ten sebevrah stojí. Tak se na něj ještě jednou podíváme. Dneska jsem měl 110, nebo něco přes 110, tak ho tam hezky přemlouvají. Ale ne, já jsem to bylo jo, takže žijeme. Tome, nesmíš tam jet ani s jedním poškrábením, ani ho nepoškrábej. Jasně,
Tak, teďkom to vezmeme jinou cestou, aby jsme nebyli stereotypní, tak zkusme dát maximální rychlost, jo? Já vím, trošku riskuju, neriskuju samozřejmě. A tak maximální rychlost asi už nedáme, tak já už tady musím odbočovat. Tak, máme na to chvilinku, ale měli bychom to stihnout. Tak, já to tady celé zase musím objet. Ale maximální poškození, takže to budeme opakovat. Já to zase přeskočím tam, kde jsem teďkom skončil, abych nezdržoval. Takže jsem zde, s novým rychlostním rekordem už jsem měl 220. Už to opakuje asi po čtvrté, ale já jsem se tam tak trošku hrál chvilinku. Tak, most se bude za chvilku otvírat, ale my to stihneme, tak loďka už jede. Jo, z tamté strany jela, tak můžeme se mrknout a už se otvírá. To by byl krásný skokanek, škoda, že jsme nejeli o trošku později. A teďkom jedeme, vezmeme to asi pořád rovně a zabočíme vlevo. Pokud nám vadilo to otvírání neustále té mapky, tak já se to pokouším pořád potlačit, ale já prostě, i když vím, že jiná zatačka tam není, ale i tak se prostě mrknu, protože tam mám furt ten prst a já to mám na VSAD a já tam vždycky tak kliknu a i tak se podívám, i když teďkom například nejde odbočka, no, zase jediná odbočka, takže tady odbočíme bez problému. Tak, tady jsou nějaké, no vypadá to zajímavě, toto okolí, já se vždycky tak dělám po tom okolí a uvažuju, kde jet, no tak tady to vezmeme, tady, to je jasná volba. Tak, za chvilku asi už tuto zatáčku doleva. Jo, už tady hnedka pojedeme, mám už trošku nějaké poškození, já jsem ještě neřekl ten můj rychlostní rekord, že jo? Já jsem se k tomu ještě nedostal, takže jel jsem přes 120 trošku, nebo nějak přesně 120, já jsem to nějak nestihl zaregistrovat, ale bacha auta, ale to byl tupec, proč neuhnul? Samozřejmě já jsem neměl do něho napálit, že jo? Tak. A já to tady krásně objedu, snad to stihnu, protože už nemám úplně jak moc času. Já jsem s tou 120, ale už nebylo šance to ubrzdit, já jsem z toho mostu, z Giuliano Bridge. A opravdu, tyjo, to bylo jako dost velká rychlost, no ale dal jsem to celkem v pohodě. Tak, a jak si to trošku zkrátíme, i když nevím, jestli to zkrátíme, ano, nebudeme opakovat, ne, tak nebudeme. A teďkom se pokusím je trošku klidněji, protože už mi stačí jeden ťukanec a už to zase budu opakovat a už mě to popravdě ani jak moc nebaví. Furt to opakovat, no po páté, možná už to jedu tak po šesté, po sedmé. Já jsem si chvilku hrál i u toho mostu, tam jsem dělal drifty. No, taky celkem zajímavá věc. Tak, jakom to tady rychle projedeme, tady se nemusím ničeho bát, i když občas to jsou takové nerovnosti na cestě, tak, tady bude nepříjemná zatáčka. Okej, to je zase tak moc nepříjemná, není. No ale i když může se nezdat zrádná, ale bude určitě zrádná. Tak času máme, tak to bylo těsně, času máme ještě poměrně hodně, takže nemusím tak divočit, takže tady si hezky to. Tady jsme to auto nezaparkovali nejchytřeji, ale pokusím se to tam nějak dát. Jako se díváme z hrozně blbého pohledu. Tak, já si myslím, že úspěšně jsme toto zvládli. Tak, paráda. Jako vám nevím, pogratuluje tento pán? Nebo ne? Tak se to zvládnul, pane, jo. A na autě není ani škrábnutí. Uf, to se mi ulevilo, jste fakt dobrý řidič. Díky, Bobby. Opravdu to bylo nejrychlejší auto na země kouli. No to bych řekl, máme štěstí, že jste to zvládnul. Taky jsem si vsadil na auto Dona Salieriho. No vypadá to, že si na něj vsadil každý. Jo, taky že vsadil, pane. Skoro každý v naší čtvrti. Myslím, že kdo to auto bude řídit, je taky důležitý. To určitě. No, už vás nebudu zdržovat. Dobrou noc. Měj se, Bobby. Díky za pomoc. Takže Bobby je velmi fajn chlapík, který si vsadil taky na toto auto a nikdo neví, kdo s ním pojede. Tak se necháme překvapit do dalšího dílu. Samozřejmě já ještě něco k tomu řeknu, ten Bobby mi připadá úplně jako taťka od Guntera. Normálně taťka od Guntera, já bych to tak prostě řekl. Úplně takový starší Gunter, jestli nevíte, kdo je to Gunter, tak je to spřátel, ten barman, který byl bezmezně zamilovaný do Rachel. Pojďme tímto krásným pohledem, tak to jsem taky chvilku hrával, ale no, a je to velmi zajímavé. Úplně se tím změní pohled na hru, tomu byste nevěřili, no, je pohled na hru, doslova. Tak, tady hezky, no, je to trošku psycho, takže přepneme to na náš starý dobrý pohled.
A já bych se tímto s váma chtěl rozloučit, dojet domů, už snad zvládnu, o nic snad nepřijdete a pokud ano, tak si to ukážeme v dalším díle. Já doufám, že tento díl nebude zbytečně moc dlouhý, i když tuším, že bude delší než ty ostatní. Já bych chtěl dělat díle 15-minutové, ale Mafie si občas vyžádá delší díly a budou delší a delší. Nevím, jestli to dávat na části ty díly, ale to si myslím, že je zbytečné, že občas těch třeba 40 minut nebo 30 budete prostě muset přetrpět. Tady je stopka, ale my nezastavíme, protože jsme mafiáni, že jo? A já bych vám chtěl poděkovat za zhlédnutí tohoto videa, každý like mě potěší, komentář taky, pokud to bude komentář s kritikou, anebo i s nějakým krásným textem, kde třeba... Chudák pán, já tady mluvím tak krásně, já ho tam sejmu. Nebo třeba i s nějakou pochvalou, tak si je oba dva rad přečtu, ten s tou kritikou si určitě vezmu k srdci. A pokud máte u nás odběr, tak nám dejte odběr. A já si tuto misi nejspíš ještě zopakuju, nebo počkat, já vylezu z auta a dojdu tam pěšky. Nebo ho zkusím obrátit. To už jsem taky parkrát dokaz. A tak ne, tak neskusím. Tak já si proběhnu, tam tak hezky při měsíčku, i když měsíček nejde vidět. A tak si mějte pěkně, já se s váma loučím a ahoj.